Ahoj, jmenuji se Přemysl Adam a jsem partnerským jezdcem společnosti Equiservice. Tak to už je celkem dlouhá doba. Začínal jsem na farmě v Herouticích u manželů Perničkových, kde jsem byl po dobu asi 5 let. To je dobrá otázka, doufám, že nikoho neopomenu. Samozřejmě diváci vždycky vidí jenom ten výsledný produkt dvojici na kolbišti. Nicméně je potřeba si uvědomit, že za tím vším stojí veliký tým lidí. Ať už jsou to rodiče, kteří nás od dětství vedli, jsou to trenéři, veterináři, naši blízcí, naši partneři, kteří nás podporují. Za to všem patří velké díky. Nyní je mým trenérem David Fialka. Co se týče skokové práce a dresurní práce, spolupracuji s Janou Rosickou. Tak v tom se asi nebudu lišit od jiných jezdců. Určitě v České republice je to Aleš Opatrný. A ze světových jezdců asi bych jmenoval Daniela Dojzra a Marku Sevinga. Mým životním koněm je určitě hřebec Kachas alias Karel, kterého mám od 4 let a v podstatě společně jsme vyrostli od těch nejnižších parkourů až do těch nejvyšších. Já za úspěch považuji každý dobře odjetý parkour, nicméně určitě si hodně budu vážit umístění ve velkých cenách, medailí z mistrovství družstev a absolvování CS3 hvězdy Olomouc, kde jsme absolvovali Grand Prix. Tak já jsem zatím žádný vážný pád nezažil, nepočítám zlomenou ruku, zlomenou klíční kost. To nebylo zas tak vážné a doufám, že se mi to dále bude vyhýbat. Tak mě už je nějaký pátek a to už je strašně dávno. Bohužel už se nepamatuju. Asi se nebudu lišit od jiných jezdců, samozřejmě všichni bychom se chtěli dostat co nejvýš. Na mistrovství Evropy, na olympiádu, ale já si prozatím kladu za cíle dobře reprezentovat tady na národních závodech a pomalu se začít účastnit mezinárodní závody. Jezdeckém areálu z Duchovice, ve které mám ustajené koně, máme vlastně velmi, velmi kvalitní senáž, což je asi základ, senáž. Dále pak odebírám mysli, odtlačky, heveler a maštal. Já den bez koní vlastně nemám, protože když nejdu ke svým koním, tak jezdím za svými svěřenci, které trénuji a věnuji si. Samozřejmě potažmo se snažím věnovat trochu svého času partnerce a svým blízkým. No, těžko. Tak to je docela dobrá otázka. Není to jednoduchý samozřejmě, ale že to chce nějaké pochopení od svých blízkých, od svých partnerů. Nicméně určitě to lze. To je pro mě vždycky trochu nepříjemná záležitost, protože já mám s koní kamarády. Nicméně potřeba si uvědomit, že to k tomu sportu patří a koně prostě občas odcházejí, dělají radost dál někomu jinému.